Pojď mi to říct, jak si to myslíš, jo? Že to bude. Tak podle mého, když já se na to ze svého pohledu dívám, tak ten pokryv toho bazénu tak se chová jako konzistentní vrstva. Má pořádný odpor to má, jo, k tomu prostředí, v té vodě. Kterou když člověk prošlápne, musí se to celé jakoby od boku posunout dolů, teďka ta voda tak klade odpor, že jo, a teďka jak to má tu velkou plochu, tak ta voda z těch krajů se tam nemůže tak rychle nalít, jo. Kolik kroků tam bude, ty? Hele, kroků, když se na to podívám, tak můžeme to zkusit, že to probnout takhle vedle. A dám schválně menší kroky, protože to nebude jednoduché se odrážet v takém terénu. Tak pojďte, raz, dva, 3, 4, 5, 6. Šestý už bude na pevninu.